Katastrofě dnes zabránil Honem, rychle! pouze takový malý Připravit. růžový pudl. Chci, aby mě smečka brala víc vážně. Halo? Halo? Co děláš? Přivolávám duchy? Freddy? Haha, já jsem vlk! Koukni na mě! Ty seš mládě měsíčního ducha? Ach jo. Od tvůrců filmu 100% vlk. Ty jsi přivolal ducha? Tada! Tenhle svět ale není pro duchy. Vyhasne jim tu vnitřní světlo. Co jsem to vyvedl? Moc pěkný, vlkouši. Zachráníme měsíka! Příští stanice, veliká mlha. A hosti? Já nesnáším hosty! Čau. Tento Halloween Dámy a pánové, nastal konec světa. Zachraň mládě! se do vás zakousne Buď svůj. Kdo by tě pak neměl rád? bláznivá a chlupatá zábava. To na nás měsík vystrkuje zadek? Hezky, měsíku! 200% vlk. Pouze v kinech od 24. října.